Svazek obcí regionu Podluží funguje už více jak 20 let a jeho cílem je regionální rozvoj a cestovní ruch. O tom, jaké dopady měla koronavirová krize na chod členských obcí, jsme si povídali s předsedou Vojtěchem Pospíšilem. Dubnová členská schůze se nekonala a ta květnová se uskutečnila za dodržení všech hygienických opatření. Kromě organizačních záležitostí probrali situaci koronakrize. Stejnému tématu se členové věnovali také v červnu. Celospolečenský téma koronavirus prakticky s námi hýbe, je tady s námi médií, jsme neustále masírováni, že samozřejmě je v nás vyvoláván strach a samozřejmě ten strach je vyvoláván i v těch lidech, kteří mají rozhodovací pravomoci. A jsem přesvědčen o tom, že starostové a starostky jsme tady právě od toho, protože jsme těm svým občanům nejblíže, tak jsme od toho, abychom v nich naopak vyvolávali jakýsi pocit klidu a jistoty s tím, že jsme tady proto, abychom jim pomohli. Každá obec, každý starosta v rámci svých možností, ať už finančních nebo prostě organizačních, určitě chceme těm svým, ať už podnikatelům a nebo občanům pomoci. A je to vidět i na veřejných průzkumech, kdy prakticky starostové jsou z těch veřejných funkcionářů nejlépe hodnocení ze všech. Takže samozřejmě tu důvěru mezi těmi lidmi máme. A já osobně jsem za důvěru, kterou ve mě vkládají občané v Josefově, tak jsem velmi rád. A vážím si toho velmi, že můžu vykonávat v tak krásné obci, přestože je malá, funkci starosty. A vážím si také toho, že mý kolegové starostové a starostky si mě zvolili jako předsedu regionu Podluží. Jedním z poslání regionu Podluží je vzájemně se inspirovat a vytvářet společná řešení těžkých situací. Mám za to, že jsme byli jedni snad prvních v republice, kteří jsme reagovali vlastně na ty dopady ekonomické, co se týká rozpočtu obcí. Takže vlastně jsme se rozhodli na červnové radě starostů nebo na té členské schůzi, že prostě se musíme hlasitě ozvat za ty peníze pro naše občany. 16. června jsme se zúčastnili s kolegou z Kostic, z Moravského Žižkova, s paní kolegyní z Týnce a s paní kolegyní z Hladné společné demonstrace v Praze, kde jsme jako starostové demonstrovali za příjmy samosprávy, protože jsem přesvědčen, že prakticky musí zůstat a stát nebo celá společnost musí respektovat práva samosprávy, jo? Protože samospráva je základ společnosti. Můžeme říct, že částečně jsme byli samozřejmě úspěšní, protože ten tlak ze strany starostů, primátorů, hejtmanů na tu poslaneckou sněmovnu, potažmo na vládu, byl samozřejmě velký. Fakt, že návrat z ekonomické krize bude trvat dlouhá léta, je zřejmý z mnoha odborných predikcí. Je potřeba si taky uvědomit, že součástí státního rozpočtu jsou rozpočty obcí. Ty naše obecní rozpočty vlastně jsou plněny ať už ze sdílených nebo z přímých daních anebo z nedaňových příjmů a samozřejmě toto stejně tak, jak celá ta ekonomická krize postihla celou společnost, tak taky postihla obce. Ale tím, že vlastně ty rozpočty obcí jsou součástí rozpočtu státu, tak platí samozřejmě predikce, že vláda dává, vláda také bere a v tomto případě pokud se náš stát zadluží v té plné výši výpadku příjmů, tak se zadluží i co do výše výpadku příjmů obcí. A samozřejmě ty peníze by měla na základě rozpočtové určení daní těm obcím dát, což se moc asi pravděpodobně nechce tomu státu nebo těm představitelům. A naopak obce jsou ještě zatěžovány tím, že se na nás přesouvají nejrůznější možné povinnosti. Rozhodnutí vlády nahradit peníze z obecních rozpočtů formou účelových dotací vidí Vojtěch Pospíšil jako problémové. V případě, že nám ty peníze vzali a na druhou stranu by nám je dali formou nějaké dotace, tak o tom, na co by nám ty peníze dali, jakým způsobem bychom s nimi nakládali, tak o tom by nerozhodoval ten starosta nebo ti zastupitelé, ale někdo v Praze. A to si myslím, že je nedůstojné a nerespektuje to práva samosprávy. Dalším zásadním tématem pro region Podluží byla otázka, zda uskutečnit letošní krojované hody, které jsou největším svátkem každé obce. Dohodli jsme se v tom květnu, že vlastně uvidíme, jaká budou opatření, které bude činit vláda či ministerstvo zdravotnictví nebo hygiena. Takže na základě toho to jsme se v červnu s kolegyněmi a s kolegy dohodli, že není důvodu
není důvodu bránit pořádání hodů. Každý si to udělá podle sebe, každý jak uzná za vhodné, jako zodpovědní spolupořadatelé anebo organizátoři, tak samozřejmě musíme zabezpečit dezinfekci, že zabezpečíme předstupy do těch našich areálů dezinfekce, určitě nějaké informativní cedulky, letáčky, tak aby věděli ti lidé, jak se budou chovat. Každá obec asi pravděpodobně si vydá svá nějaká pravidla či doporučení. Prvním pravidlem, že ten, kdo se necítí zdrav, cítí jakékoliv příznaky virového onemocnění, tak nechť letošní hory prostě oželí a nechodí, a o to zdvořile žádám, ať pokud je někdo nemocen, aby se zdržel nejenom návštěvy hodů v Josefově, ale návštěvy hodů všech. My v Josefově se budeme na všechny těšit, protože u nás bývají jedny z největších hodů na podluží. Jezdí k nám značný počet chas, takže věřím, že to důstojně zvládneme a věřím, že se všichni budou příjemně bavit a budou vzpomínat snad už jenom s úsměvem na to, co bylo, a budeme se posouvat dál, protože lidi chtějí žít, že? Lidi nechtějí být strašeni, lidi nechtějí být doma zavření, a jsem přesvědčen, že za ty 2,5 měsíce, kdy mnoho lidí bylo zavřeno doma, tak jim ten společenský život prostě chybí. Na závěr reportáže patří poděkování všem, kteří pomáhali tuto nestandardní situaci zvládnout. Já jsem přesvědčen, že za to období té koronakrize, nebo teď v době toho nastupující krize ekonomické, zaslouží poděkování především naši spoluobčané, nejenom tady na podluží, ale v celé naší republice, jakým způsobem se postavili k celé situaci. Byli důslední, plnili ta nařízení a doporučení vlády nebo ministerstva, za to, jakým způsobem se byli schopni o sebe postarat a o své spoluobčany. Taktéž velký dík zaslouží i prodavačky a prodavači a samozřejmě taky provozovatelé těch obchodů a obchůdků, protože vlastně ve své podstatě zásobovali své spoluobčany potravinami a byli tak jako lékaři a zdravotníci, tak byli taktéž v té první linii, kde by mohli dojít ke styku s někým infikovaným. Velké poděkování zaslouží zdravotníci, protože vlastně ty byli první, kteří se potkávali s těmi domnělými nakaženými anebo s těmi nakaženými. Určitě velké poděkování zaslouží záchranné složky, ať už hasiči, policisté. Samozřejmě chci poděkovat všem kolegům, kolegyním starostkám a starostům, hejtmankám, hejtmanům, jakým způsobem koordinovali tu pomoc, protože vlastně první, kdo těm lidem přišel na pomoc, byli právě starostky a starostové. A určitě velké poděkování zaslouží rodiče, kteří museli zůstat s těmi dětmi, protože zůstaly zavřená školská zařízení, a samozřejmě chci upřímně poděkovat taky učitelům, učitelkám, ať už z mateřských škol, anebo primárně tedy ze základních škol, anebo i ze středních, protože museli dálkově vzdělávat ty naše děti, a jsem přesvědčen, že právě vzdělávání a školství bude tím tou další příležitostí právě pro tady tyto ročníky, které si prožili společně s námi, si prožili něco, co neprožila celá společnost snad od potopy celého světa, o které se píše ve všech eposech, ať už biblických, nebo dokonce i eskimáckých. Takže vlastně za tisíce let jsme si neprošli globálně ničím obdobným, tak jako teď. A chci věřit, že něco obdobného už nezažijeme, a proto si zaslouží poděkování prakticky všichni, kdo jakýmkoliv způsobem pomáhali těm, co si sami pomoci nedokázali.